uvědomovat si to, na co myslím, jaký to vlastně má ohromný dopad na všechny ty existentní reality, kterých je nekonečně mnoho a zhmotňují se, nebo oni se pak realizují právě tím, jenom tím, čemu věnuješ pozornost. Jo? Takže ty existence, ty tady jsou všechny, to je to jako o těch, ty kvantové částice prostě v těch vlnách možností, ty existují prostě všude pořád, ale ta informace, která vznikne, která pak buduje tuhle tu představu, jo, tak ta vzniká jenom tam, kam já zaměřím pozornost, nebo všichni ty pozorovatelé v rámci toho kolektivního vědomí, ale to neříká o tom, že může existovat, nebo že určitě existuje nekonečně mnoho variant toho, jakoby toho holografického vesmíru, kde prostě existují jiné reality, které s těma našima jakoby nekomunikují, protože nemají ty stejné pravidla hry. Celý je to jenom o těch pravidlech hry. Jo? My jsme si je nastavili tak, takovýhle pravidla, že z toho nekonečného množství pozorovatelů, možností, jevů a objektů se vytvořila jistá jakoby podnožina nebo průsek těch možných realit, která nás tady svedla dohromady. Jo? Ale ve skutečnosti existuje nekonečně mnoho a stačí trochu změnit ty pravidla a člověk se pak může ocitnout úplně jiný realitě a komunikovat s jinýma bytostma, s jinýma elementama a podobně. Situaci, kterou prožívám, tak je jenom moje vlastní svoboda a zodpovědnost, jestli ji vyhodnotím jako špatnou, nebo dobrou, nebo krásnou. Je to jenom moje osobní, nikdo jiný na světě mě nemůže přinutit, abych nějakou situaci nebo někoho hodnotil jinak, než chci. Vždycky je to jenom moje vlastní rozhodnutí a tímhle tím ale si 99% lidí způsobuje utrpení dnes a denně neustále tím, že situace, který si sami vlastně vytváří, tak je hodnotí tím, že to je blbec, to jsem nechtěl, pokuta, já nevím co všechno a staví se k tomu negativně, tím vlastně násobí tu disharmonii toho vědomého pozorovatele, který něco vytváří, ale disharmonicky s tím, co vlastně pak pozoruje. Jo? A ta disharmonie mezi tím pozorovatelem a tím, co to vlastně vytváří, tak způsobuje utrpení. Jo? Takže já bych řekl, že celá filozofie celé té hry všeho vlastně je jediná. Prostě svobodně se, ať se každý rozhoduje harmonicky s tím, co sám tvoří, a to je celý. Jo?